Dobrý podvečer do čtvrtice, asi ještě pro kameru jednou. Já jsem rád, že vás můžu přivítat na další akci Pražské školy Alternativ tady v kabaretu Divus. Pražská škola Alternativ je cyklus besed, seminářů, workshopů, který organizuje Ekumenická akademie Praha za finanční podpory nadace Rozy Luxemburkové a ve spolupráci s řadou institucí, Masarykovou demokratickou akademií, Socialistickou solidaritou, Centrem globálních studií a dalších, které máte uvedené na plakátu, který zve na každou z těchto akcí. Dnešní téma je politika jako veřejná služba. Máme tady dva hosty, jednak Radka Bubna, politologa z Filozofické fakulty Karlovy univerzity, jednak Mačeje Gdulu z kritiky političnej, z klubu kritiky političnej v Lodži. A máme tady všechno dělám špatně. Michala Gauzu, Mačej Gdula, pokud se nemýlím, bude tady příští týden. Nebude, protože to odmít. Všem se odmítám, všem se omlouvám, odstupuji ze všech svých funkcí. Pardon, Michala Gauzu z klubu kritiky političnej v Lodži. Tak, a je tu Jiří Živěcký, překladatel, tlumočník, protože Michal Gauza bude mluvit polsky. Nicméně první příspěvek dneska na úvod této debaty bude mít Radek Buben, bude se věnovat tomu, proč politické strany nemohou naplňovat své programy a tomu, kdo všechno a zvláště média je k tomu nenutí. Pak dostane prostor pro svůj příspěvek, pro srovnání z polského pohledu Michal Gauza a ten příspěvek bude tlumočený, to znamená vždycky po nějaké části, několika prostě odstavcích větách, Jiří Živěcký přeloží do češtiny a samozřejmě bude překládat i naopak. Takže pak poprosím, až dojde na debatu, aby ty příspěvky byly pokud možno strukturované a nakonec spíš kratší, aby se to dalo dobře překládat. Tak, nebudu zdržovat, když už jsem na začátku skoro všechno popletl, dávám slovo Radkovi Bubnovi k jeho úvodnímu vystoupení.